čudím, mé management ví a já vás vítám u další vásku. Dneska si zkusíme na ty otázky trošku serióznější odpovědět, takže tak, tak jako první otázku tu máme, čím stříháš videa? Já stříhám v Sony Vegas Pro 13, říkám to, bylo to i v minulém otázku a říkám to i na live streamech, takže tak. Tak jo, jako druhou otázku tu máme, co tě na natáčení nejvíce baví? Mě asi nejvíc baví vás pobavit a nebaví mě to všechno nachystávat, třeba zaostřovat tu zrcadlovku, protože se mi tam rozbilo a jo, ten automatický zaostřovat. Třetí otázku tu máme, kolik máš sourozenců? Já mám jednoho sourozence a to je ségra, s jakou momentálně dneska budu natáčet video. Hned po tomhle videu jdeme natáčet další video, takže se máte na co těšit. Tak jo, jako čtvrtou otázku tu máme, čím natáčíš? Já natáčím přes Nikon D3200 a na počítači natáčím přes Open Broadcaster Software, takže tak. Tak jo, jako pátou otázku tu máme, máš pennyboard? Ano, mám pennyboard, mám ho přesně doma, ale je pěkná zelená deska, takový ty černý držáky, no co to je, a kolečka jsou oranžový, takže pohoda, pohoda. Tak jo, jako šestou otázku tu máme, jakou značku mobilu používáš? Já mám teďko momentálně Samsung Galaxy A3, podle mě je to dost dobrý mobil, mě to bohatě stačí. Na Pokémony, proč ne, proč ne, proč ne, jako mě to úplně bohatě stačí. Tak jako sedmou otázku tu máme, hraješ Pokémony? Pokud ano, jaký jsi tým, tvůj nejsilnější Pokémon a level? Tak, já vám tohle dokážu. Ano, hraju Pokémony, jsem level 15, jsem v týmu Instinct a můj nejsilnější Pokémon je Vaporeon. Tak koukejte, jo, jakože celkem good podle mě. Vaporeon, Flareon, takže tak. Tak jo, jako osmou otázku tu máme, jaká je tvoje nejoblíbenější barva? Moje nejoblíbenější barva je zelená, ale na kanále to není moc vidět, protože používám spíš černobílou, protože to se mi taky líbí dost, takže tak. Tak jo, jako devátou otázku tu máme, kdy to už vydáš? Ano, říkal jsem ti to natočím v úterý, dneska je úterý, ale minulý úterý jsem to říkal. Za to se omlouvám, mělo to být v pátek, minulý pátek to mělo být. Ale já jsem to nějak nestihla, protože jsme jeli se školou na adapták a pak už jsem na to nějak vypustil, přes víkend jsem nic netočil. Přes víkend jsem měl chill, koukal jsem na různý videa, takže tak a tak. Tak jo a poslední otázku tu máme, kolik ti je? Je mi 13, jak už asi hodně lidí z vás ví. Tak jo, já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, dejte like, odběr a nezapomeňte sdílet. A já se vám budu loučit u dalšího videa na live streamu. Čus! Libově, já.